Hledáte luxusní bydlení v centru Brna? A přesně takový byt vám chceme dnes nabídnout. Námi nabízený byt o dispozici 3+ KK se nachází ve 3. patře bytového domu z roku 2021. Prostorná chodba s vystavenou skříní na míru vám zaručí dostatek úložného prostoru. Vkusně zařízená koupelna vás jistě zaujme svou praktičností a rozloha pokoje o téměř 20 metrech čtverečních vám umožní spojit ložnici s pracovním koutem. Dominantou bytu je prostorný obývací pokoj s kuchyní na míru, která je plně vybavena moderními spotřebiči. Útulný dětský pokoj je rozdělen na hrací a odpočinkovou zónu. O komfortní bydlení se vám stará podlahové vytápění a rekuperace vzduchu v celém bytě. K bytu jistě oceníte vlastní parkovací stání, to se nachází v podzemní garáži s výjezdem přímo na ulici Křenová. V okolí najdete vše, co k životu potřebujete. Mateřskou a základní školu, gymnázium, prodejnu potravin, Alza a nákupní centrum Galerie Venkovka se odtud nachází pouze 3 minuty chůze. Od centra vás dělí pouze jedna zastávka, která se nachází přímo před bytem. Umíte si představit, že tento domov je právě pro vás? Tak nás neváhejte kontaktovat a budeme se těšit na osobní prohlídku. A aby vám už nic neuniklo, tak nás nezapomeňte sledovat na sociálních sítích a webových stránkách.